dneska v brýlích, abych něco viděla. Já doufám, že se těch brýlí co nejdřív zbavím, ale zatím to ještě budete muset vydržet. Jdeme na spotřebované produkty, takže recenze produktů, který jsem dopotřebovala do poslední kapky, jestli bych si je koupila znova, anebo raději ne. Taška jako obvykle úplně plná. A já začnu maskama pod oči, tyhle jsou od Pechology, jsou to ty velký balení, takže pokud používáte masky pod oči pravidelně, tak doporučuji, protože to je samozřejmě mnohem víc ekologičtější. Já mám tady tyhle na den, Pechology Flash Patch, který se právě můžou používat ráno, když potřebujete rozjasnit a hydratovat oční okolí. A potom mám tady tyhle noční restoring, ty jsou moje oblíbený. Já je dávám normálně na noc a úplně v klidu v nich můžu spát. Ráno se probudím a mám to oční okolí pěkný. Výhoda za mě osobně je to, že nemám to oční okolí zatížený. Někdy hodně hutný hydratační krém, takový ty hodně výživný, hodně hydratační mi zatěžují to oční okolí, občas se mi to dostane do očí, potom mám ty oči oteklý, pálí mě. Tohle je skvělá volba a já teda na svém očním okolí vidím ten účinek. Jasně, pokud máte svůj oblíbený krém, tohle je určitě jako nadstandardní krok. Rozhodně to není must have ve smyslu, že to je něco, bez čeho se neobejdete, ale na druhou stranu, já to mám ráda, dávat si ty hydrogelové masky pod oči. A osobně jsem si všimla, že potom mi ta hydratace vydrží mnohem delší dobu, že mám to oční okolí hydratovanější mnohem delší dobu, než když ty masky nepoužívám. A vzhledem k tomu, že si je kupuju pravidelně, tak je jasný, že bych si je klidně koupila znova. Od Olaplexu tady mám sérum číslo 9 Bond Protector Nourishing Hair Serum. Je to produkt, který je gelový a je kompletně nemastný. Takže ideální pro ty z vás, komu se rychle mastí vlasy, kdo je máte potom splihlý a nechcete tenhle efekt, i když si tak jako vlastně říkám, kdo by tenhle efekt chtěl, že jo? Je to klasická leave-in péče, která má uhlazovat ty vlasy, dělat je jemnější, pružnější, poddajnější. Já ho mám docela ráda a mám ho ráda i právě proto, že jak není vůbec mastný, tak ty vlasy nezatěžuje. Neudělá to takový efekt, jako když si do čerstvě umytých vlasů dáte nějaký pečující výživný olejček, to je jasný právě proto, že ta konzistence je gelová, ale pokud potřebujete něco, co ty vlasy vůbec nezatíží, ale zároveň se o ně postará a ochrání je, tohle je za mě fajn péče na vlasy i vlastně mezi mytíma, právě kvůli tomu, že vůbec nezatěžuje. A myslím si taky, že mám několikátý balení, takže za mě taky doporučuju. Spotřebovala jsem tyhle peelingové ubrousky od Dr. Dennis Gross Alpha Beta Universal Daily Peel. Jsou to vlastně takový ubrousky, který máte samostatně zabalený. V jedné té části je ten peelingový ubrousek, v té druhé je neutralizér. Vy vlastně tím ubrouskem otřete celou pleť, máte to otírat až do momentu, kdy ten ubrousek je skoro suchý. Já jako nevím, já mám trošku problém s tím, že jak jsem se jako otírala s tímhle produktem, tak jsem měla potom trošku pocit podrážděný pleti, takže bych doporučovala jako velmi, velmi lehkou ruku. A to samý potom s tím neutralizérem. To je vlastně taky ubrousek, který roztíráte po té pleti, abyste neutralizovali tu kyselinu, která byla v tom prvním ubrousku. A přišlo mi, že to je jako hodně manuálního otírání a odírání pleti, takže velice jemnou ruku dělat to opravdu jako jenom lehce. A možná ani ne do momentu, až je ten ubrousek suchý, protože mi přišlo, že to je prostě jako zbytečně asi tvrdý, je to slovo, který hledám. Nicméně, když odhlídnu od tohohle jednoho mínusu, kterého jsem si sama na své pleti všimla, tak musím říct, že tenhle peeling fakt jako funguje. Jakože fakt funguje a bude to skvělý na cesty právě proto, že máte ten peeling takhle jednotlivě zabalený. A já mám tady na nose červenou tečku, o který si popravdě nemyslím, že to je prasklá žilka. Já si prostě myslím, že to je nějaké jako... Já vlastně ani nevím, co to je, ale mám tam takový červený flíček. Ale když pravidelně používám peelingy, tak vidím, že mi ten flíček z toho nosu mizí. A u tohohle jsem si teda všimla, že opravdu začal mizet. Chce to pravidelné používání, těch pět vlastně použití, protože tady bylo pět těch pytličků a já jsem opravdu viděla zmírnění toho začervenání toho flíčku, takže účinky 100% potvrzují, tu pleť jsem měla krásnou. Otázkou je, jak moc je to ekonomický balení, protože když si vezmu Dermalogica Liquid Peel Foliant, tak to je vlastně obdobný produkt, ale máte ho ve velké lahvičce, kterou můžete používat dlouhodobě. Takže tohle za mě ano, 100% to funguje. Ty účinky jsou opravdu skvělý a opravdu viditelný. Na druhou stranu,
Možná to pro mě bude spíš produkt, který si právě sebou budu brát na cesty takhle v těch jednotlivých pytlíčcích. Spotřebovaný toner, který ode mě už dobře znáte, je to Omorovica Silver Skin Tonic, ve kterém nejsou kyseliny ani žádný jakoby enzymatický peelingy, ale zároveň je to tonikum, který má čistit pleť, protože v něm je antibakteriální koloidní stříbro a je to úplně báječný toner právě proto, že on vlastně díky tomu, že neobsahuje ty kyseliny a podobné látky, které můžou být na pleti dráždivý, tak je vhodný na úplně jakoukoliv pleť, i na tu suchou a citlivou, ale zároveň tam opravdu jsou ty antibakteriální účinky, takže vám pomáhá tu pleť sklidnit, vyrovnat, aby se na ní netvořilo tolik pupínku. Tenhle toner je úplně báječný, má takovou jako přírodní, má takovou příjemnou bylinnou vůni. Já jsem si ji velice oblíbila a miluju na tomhle toniku právě to, že je opravdu krásně sklidňující, že je velice jemný, velice šetrný k té pokožce. Ale zároveň tam vidím ty antibakteriální účinky. Tohle je 100% produkt, který mám taky zařazený pravidelně ve své skincare rutině, protože funguje a můžu ho používat, i když mám opravdu jako hodně, hodně citlivou pleť. Sérum na vypadávání vlasů od značky Natukine. Já jsem ze začátku neviděla žádný účinky, když jsem ho poprvé zkoušela, ale pak mi právě fakt jako hodně, hodně začaly vypadávat ty vlasy. Až se mi vlastně tady, ono to bylo i v nějakých videích vidět, takže víte, že nekecám. Mně se tady v těch koutech dělaly vyloženě jako listiny, měla jsem tam úplně jak... No, nevypadalo to moc pěkně a samozřejmě to velice poznamenalo moje sebevědomí, takže já jsem vytáhla všechny možné prostředky, které jsem doma našla, abych je začala opět okamžitě znova používat. A já musím říct, že už opravdu po pár dnech jsem viděla, že se jako zpomalilo to vypadávání těch vlasů, že když jsem ty vlasy rozčesávala, tak jsem jich tam neměla v tom hřebenu tolik vypadlých, jako než jsem tohle sérum začala používat. Nemyslím si, že vás to jako spasí, pokud máte vyloženě nějaký jako velký problém s tím vypadáváním vlasů. Ale já jsem si všimla, že mi vypadávaly mnohem pomaleji ty vlasy, takže měly čas začít dorůstat ty baby hair. Teďka tady právě už ty lysí místa na hlavě nemám, protože mi začaly díky bohu růst ty baby hair, ale když jsem je tam měla, tak jsem samozřejmě chtěla jako zpomalit to vypadávání a tohle mi teda jako přišlo, že něco dělá. Aby to byla 100% upřímná recenze, tak já bych neřekla, že mi to jako vyloženě zastavilo to vypadávání, ale všimla jsem si zpomalení toho vypadávání, že mi ty vlasy prostě na tom hřebenu nezůstávaly tolik, jako než když jsem to začala používat. Takže vlastně za mě asi jako super a upřímně, kdyby mi znova začaly padat vlasy, tak bych si asi tohle sérum pořídila znova. Je to vlastně taková jako pomoc, možná i psychologická v mém případě, že jak se to trošku jako zpomalilo, to vypadávání těch vlasů, tak jsem z toho potom nebyla tak nervózní, že jich nevyčesávám v tom hřebenu tolik, protože já vám to řeknu na rovinu, já jsem se fakt bála, že normálně skončím plešatá. Mě těch vlasů vypadávalo tolik, jako ještě nikdy v životě ne. Tohle mi prostě přišlo, že to zpomalilo, takže není to samozřejmě zázrak, ty vlasy mi padaly dál, ale rozhodně jsem si všimla zlepšení. Když už jsme teda u těch vlasů dvoje spotřebovaný vitamíny na vlasy, ať už je to placebo, či nikoliv, mně přijde, že mi to fakt funguje. V momentě, kdy jsem je začala pravidelně jíst, tak jsem si všimla, že mi začaly růst ty baby hair, což byla moje záchrana, protože ano, mám ty vlasy teďka jako o hodně tenčí, řidší, než jsem je mývala, ale na druhou stranu právě ty místa, u kterých jako začala prosvítat kůže, tak ty se zaplenily těmi novými vlasy a mě vlastně v podstatě jako jedno, jestli to je placebo. A hlavně, že to pomohlo, takže tady mám dvě vitamíny bez cukru, je super, že jsou bez cukru, mě i chutnají, jsou to gumové bombony, já nenávidím polikání těch velkých tobolek, takže za mě jako win-win situace. Clarins Double Serum Eye. Sérum na oční okolí, který by mělo vyhlazovat, zpevňovat a je to inspirovaný tím klasickým Clarins Double Serum, takže tady máte vlastně dvě složky, takovou jako krémovou a potom olejovou, který si na té pleti krásně smícháte a je v něm teda obsažená právě jak ta hydratace, tak ta lipidová péče, ta výživa toho sušího a citlivého a křehkého očního okolí. Na víčku máte dvě kapičky, takže si můžete navolit, jak velký množství vlastně budete tou pumpičkou dávat, což mi přijde úplně skvělý. Má to takhle vlastně i to klasický double serum a tohle je opravdu velice příjemný produkt na suchý oční okolí. Myslím si, že nadšený z něj budete právě, pokud trpíte
na to, že to oční okolí máte takový jako tenký a suchý, ale zároveň pokud nechcete konzistenci, která je až moc jakoby hutná a až moc mastná, protože tohle, byť je to jakoby double serum a je tam vyloženě ta olejová složka i ta krémová složka, tak na tom očním okolí není vyloženě jako hutnej, není tam taková ta vrstva po tom, co se namažete. Naopak přijde mi, že se do toho citlivého jemného očního okolí pěkně vstřebává, tohle je fajn produkt. Asi bych ho upřímně neoznačila za můj nejoblíbenější produkt pod oči. Třeba klasický double serum prostě na pleti zbožňuju a miluju. Tohle bylo velice příjemný, ale nenahradí to moje oblíbený oční krémy, ale na druhou stranu si myslím, že svoje faninky a fanoušky si to 100% najde. Potom tady mám spotřebovaný F-Balm od Drunk Elephant, což je maska s elektrolyty, která je hydratační a obnovující ve smyslu nápravy pleti, pokud máte nějaký problém. Tahle maska má totiž právě i vyloženě jako složky, které mají napravovat tu pleť. Ideální, pokud máte pleť podrážděnou, pokud ji chcete hydratovat, chcete ji sklidnit a chcete jakoby vyrušit účinky nějakých třeba aktivních složek, které jste si dali na pleť, nedělají vám dobře, máte nějakou reakci, je to takové jako opravný balzám bych to nazvala. Je tady teda vitamin F a sodium PCA. Je to teda maska, ale noční maska, takže ji v podstatě můžete použít jako poslední krok ve své skincare večer a má takový jako chladivý a hodně hydratační účinek. Jsou v ní i elektrolyty a dokáže opravdu tu pleť přes noc zhydratovat, sklidnit, takže pokud jste to třeba přehnali s retinolem, nebo pokud máte pleť citlivější ze sluníčka, tak tahle maska je opravdu výborná, ale není to pro mě produkt na každodenní používání. Já jsem ho používala opravdu zejména jako masku, když jsem právě měla tu pleť hodně citlivou, potřebovala jsem ji sklidnit, měla jsem ji podrážděnou a tak podobně. A díky tomu, že právě tu pleť jakoby ochraňuje před těmi účinky těch dráždivých látek, tak je to spíš taková pro mě jako péče, když chci tu pleť jakoby vyrovnat a dostat ji do normálu. Rozhodně to je věc, u které bych se nezlobila, kdybych ji měla znova. Na druhou stranu to taky opět není věc, pro kterou si teď hned znova půjdu. Spotřebovaný SPF-ko od Dermalogica, Pore Screen, je to teda SPF 40 a je to minerální SPF-ko, který by mělo být jako rozostřující, prostě blurring, a zároveň je v něm tint. Ten tint je velice lehký, rozhodně to není jako sjednocení, řekla bych, že to je jenom taková ta kapička, aby ta pleť vypadala lépe a hezčej. Já si myslím, že vám to budu moct ukázat i na swatchi na ruce, protože tady ještě zbytek mám, ale jak jistě určitě všichni víte, SPF-ka mají trvanlivost rok, to znamená, že pokud jste je používali minulé léto, tak teďka před létem je čas je vyměnit. A je to vlastně takový jako bílej tekutý krém, ve kterým jsou ty perličky pigmentu, ty kapsle s pigmentem, a potom, co tenhle produkt rozetřete, tak on se vlastně zbílí, změní na tělovou, ale není to tělová do oranžová, takže se nemusíte bát, že byste skončili s oranžovým obličejem. Je to opravdu velice neutrální a velice přirozený sjednocení. Já si popravdě ani nemyslím, že by to na tom videu bylo nějak extra vidět. To, že je vlastně zabarvené, zjistíte až v momentě, kdy ho potom setřete. Při odličování nebo teďka, když ho setřu bílým ubrouskem, tak je prostě vidět, že tam to zabarvení je. Za mě je tohle skvělý SPF-ko. Neucpává mi pory, krásně na něm vypadá make-up, není moc těžký, není moc hutný, jasně, vždycky říkám, je to SPF-ko, ty produkty s SPF-kem vždycky jsou, a zejména pokud je to minerální SPF-ko, vždycky jsou takový jako masnější, vždycky to je jako větší vrstva než klasický čistě hydratační denní krém, to je jasný, ale zároveň ta konzistence je velice pohodlná, dobře se nosí, skvěle na tom vypadal make-up, Dermalogica podle mě dělá vynikající SPF-ka a zároveň je v tomhle SPF-ku i niacinamid, takže se staráte o to, abyste vlastně předcházeli vzniku pupínkům, ta pleť se sjednocuje, niacinamid je naprosto báječná složka ve skincare, ideální jako prevence proti stárnutí pleti, ideální na vyrovnávání tónu pleti a zároveň má teda i sklidňující účinky a já vám to tady ještě takhle ukážu, abyste viděli míru toho zabarvení, takhle to vypadá, že ten produkt je úplně bílej, ale on se právě potom změní v tu tělovou. A já jsem si tady podala i bílej ubrousek, abych vám ukázala tu míru toho pigmentu, kterou můžete očekávat.
Jak jsem říkala, není to nic velkého, ale pro takový to jako lehonký sjednocení to stačí. Já ho teda většinou používala pod make-up, ale je pravda, že díky tomu, že tam ten tint je, tak potom nepůsobí váš obličej díky tomu minerálnímu SPF-ku, jakože jste prostě úplně bílí, zářivě bílí. Spotřebovaný sérum od Sephory, niacinamid a kyselina mléčná, Gentle Peeling Sérum. Naprostej must have a říkám to proto, že ta cena je příznivá, není to drahá skincare, není to v takový ty jako luxusní cenový kategorii. Produkty Sephora Collection navíc taky často můžete pořídit s 25% slevou, takže za mě jako úplně ideální kombinace. Produkt, který doopravdy funguje, je velice jemný, ale zároveň vidíte účinky, je v něm niacinamid, o tom už jsme se bavili, je v něm kyselina mléčná, která patří k těm jemnějším kyselinám, krásně vyhlazuje pleť, opravdu pomáhá s tím, aby ty pory se neucpávaly, aby se vám netvořilo tolik černých teček. Ta pleť je opravdu jako krásná, bez jakýkoliv známky podráždění. Opravdu vidím, že to je jemný sérum. Myslím si, že ho bez problémů zvládne i citlivější pleť. A jak asi už víte, tak já prostě na peelingy nedám dopustit. Já když si pravidelně nedělám peeling, žádný make-up na mě nevypadá tak hezky, ta pleť nevypadá tak hezky, vypadá tak jako zároveň zašedlá, zároveň začervenalá. Moje pleť prostě peelingy potřebuje a tohle sérum, to se Sephoře opravdu povedlo za mě jako všechny palce, který mám nahoru, protože jednou za čas objevím nějaký absolutní skvost od Sephora Collection a tohle je přesně ten případ. Jsem to i vyndávala vatovou tyčinkou, takže tam mám už teďka jenom zbytečky. Miluju to, miluju tohle sérum. Za mě dělá opravdu skvělý efekt. Bez zatížení pleti, velice jemná textura, krásně se vstřebává, nelepí a ráno prostě vidíte, že jste té pleti ten peeling dopřáli. Spotřebovaný odličovací balzám Clinique Take the Day Off, většina z vás už ho zná, já si ho vždycky jednou za čas znova pořizuju, za mě je to skvělý odličovací balzám. Já uznávám, že ta textura není tak jako luxusní, když to porovnám právě třeba s Estée Lauder Advanced Night Repair tím odličovacím balzámem. To je víc takový jako fancy, ten zážitek je jako víc uživatelsky příjemný. Tohle je ale samozřejmě levnější produkt a za mě perfektně účinný. Klasický odličovací balzám krásně odličuje, poradí si s řasenkou, opravdu pěkně rozpouští ten make-up. Myslím si, že asi nebude nikdo zklamaný, pokud ho bude zkoušet. Jak říkám, není to tak luxusní zážitek, jako když si pořídíte nějaký o trošičku dražší odličovací balzám. Navíc mě tam trošku chybí nějaká vůně, ale zase to vůbec není negativní, protože vím, že někdo na perfumace v kosmetice může být citlivý a značka Clinique právě proto vyrábí ty produkty tak, aby se děly i citlivý pleti. Takže za mě úplně skvělý odličovač, plně funkční a jak jsem říkala, čas od času si ho prostě pořizu znova. Já jsem jako tyhle séra od Bioderma fakt chtěla mít ráda. A vy víte, že já jsem vám v tom minulém spotřebováno, když tak budete mít odkaz tady někde, recenzovala to zelený sérum, sébium, který mi moc jako nesedělo, moc jsem neviděla účinky. A já vám teda musím říct, že já nevidím moc účinky ani v tomhle séru. Je to teda Hydra Bio Hyalu Plus Sérum Self Rehydrating Replumping Concentrate. Z toho názvu, když prostě čtu rehydrating a replumping, tak prostě čekám extrémně hydratovanou pleť, extrémně plump, takže prostě napucnutou, použijeme tohle slovo. Já jsem si tohle prostě nevšimla. Jsem si k tomu musela jít přivonět, ta vůně je docela příjemná, taková jako normální, oproti tomu zelenému, který mi moc nevonilo při té aplikaci, ale to já dokážu skincare odpustit, když funguje, tak mi nevadí, že nemá příjemnou vůni. Tohle je taková jako normální vůně, zároveň ale já jsem tam prostě neviděla ty hydratační účinky. A ano, uznávám, že má tohle sérum velikou konkurenci, protože když si vezmete Advanced Night Repair sérum od Estée Lauder a porovnáváte s ním tohle, tak já jako vím, že to není ta samá cenová kategorie. Na druhou stranu prostě u toho Advanced Night Repair séra já vidím, že opravdu ta hydratace je krásná a dlouhodobá. Nebavíme se o výživě, bavím se čistě o hydrataci, protože obě ty séra jsou čistě hydratační, nejsou v tom žádný jako výživný nebo olejový složky a prostě já jsem tam tu hydrataci zas až tak velkou neviděla. Byť je to jiná cenová kategorie, tak bych čekala prostě, že to bude hydratovat tu moji pleť víc. Za mě tohle bohužel ne. A je mi to líto. Spotřebované produkty na obočí. Mám tady tři a říkala jsem si, že to tak hezky vyjde, že vám je aspoň budu moct všechny tři
porovnat 24-hour brow setter od Benefitu. Tenhle průhledný gel zaschne, drží. V momentě, kdy máte to obočí přilepený, pročesaný, obalený tím gelem, to obočí drží tvar, všechno je naprosto v pořádku. Díky tomu placatému aplikátoru i opravdu to obočí pěkně pročešete a pěkně uplácnete, uhladíte. Právě proto, aby vám to potom pěkně drželo, tohle je moje stálice, používám ho jako roky, jakože fakt roky. A tenhle gel je podle mě velice oblíbený i mezi vámi všemi ostatními, protože je to opravdu jeden z nejlepších, ne-li nejlepší gel na obočí. Jediná věc, která mi na něm vadí, je to, že vlastně na tu placičku, na ten aplikátorek, nabíráte málo produktu a já to chci mít občas jako rychle hotový a musím se jako vracet zpátky do té tubičky a nabírat další na každý obočí minimálně dvakrát, takže jakoby to trvá trošku díl. A říkala jsem si, kdyby tenhle gel nabíral toho produktu na tu pacičku trošku víc, tak by to bylo ještě lepší, ale na druhou stranu ten gel samotný je prostě skvělej. Pokud vám nejde o takovýto uhlazení, uplácnutí, ale zároveň pořád chcete gel, který opravdu to obočí pročeše a bude držet ten tvar, který chcete, ale nepotřebujete těch 100%, co dělá 24-hour brow setter, tak tenhle Dior Show Onset Brow průhledný gel, mají ho teda i v barevných provedeních, ale já mám nejradši tenhle průhledný, tak to je přesně on. On už teda takhle, já vám to nechci ukazovat zblízka, protože už to je špinavý, jak tím občas přejedete už to namalovaný obočí, tak už potom ten gel nevypadá vevnitř průhledně, spíše takový jako mírně dohnědá, ale vy mi to odpustíte. Tohle je skvělej fixační gel na obočí, který ale nabírá toho produktu na to obočí mnohem víc, takže se nemusíte vracet zpátky do té tubičky, můžete si to obočí rovnou pročesat a zafixovat. Máte tam dostatek toho produktu právě proto, aby to obočí bylo krásně pročesané a abyste si ho mohli upravit do požadovaného tvaru. Zároveň je to ale klasický kartáček, takže s ním neuděláte takový to uplácnutí, co dělá Benefit 24-hour brow setter. Dělá takový to jako hezký pročesání a jakmile stuhne, tak vám drží to obočí na místě. Řekla bych, že to je třeba 85% té fixační síly toho Benefitu. Ale na druhou stranu u toho Benefitu, díky tomu, že máte vlastně tu placku místo kartáčku, tak to víc jako uplácnete a logicky, když ty chloupky jako nalepíte na tu kůži pod nimi, tak to potom drží lépe. Takže když byste jako klasicky pročesávali s tím brow setterem to obočí, tak se možná ten rozdíl mezi tou fixací trošičku smaže, každopádně tohle je taky opravdu skvělej gel na obočí a pokud nemám chuť si dělat jakoby ten efekt laminace, chci to prostě jenom pročesat a jít, tak tenhle je můj go-to. Zároveň tady mám dopotřebovaný tenhle Milk Makeup Kushbrow Lamination Gel, což je v podstatě vosk na obočí a z toho tak nadšená nejsem. Za prvý ten kartáček nedrží moc dobře tvar a tak se jako slepuje a nedělá teda cucky ten samotný gel, respektive ten krémový gel. A pokud chcete opravdu jako uplácnout to obočí, jakože fakt uplácnout, tak to s tímhle gelem zvládnete. Ale musíte to dávat na čistý obočí, nesmíte tam mít nic jiného, protože jinak to ty cucky začne dělat. A taky nesmíte vlastně to obočí přejíždět vícekrát, je to vlastně podobný stav, jako dělal ten od Too Faced, ale tenhle to samozřejmě nedělá vůbec tolik, normálně to jako použitelný produkt, jenom to prostě uplácnete a v momentě, kdy to začne zasychat, tak už se do toho obočí nesmíte tolikrát vracet, právě proto, abyste si jako nezačali z toho obočí stírat ten produkt a on tam nezačal tvořit ty hrudky. Co se týče té fixační, té laminační síly, tak ta je veliká. Pokud se s ním naučíte pracovat a bude vám sedět ten styl té aplikace, kterou s ním vlastně jakoby musíte mít, tak si myslím, že budete velice spokojený. Na druhou stranu, pokud vám jde spíš o ten efekt jako toho pročesání a mírný fixace, tak mi o trochu lepší přijde ten krémový vosk od Benefitu, co má teďka jakoby nověji, ale pokud chcete takovou tu jako fakt mega velkou fixaci, tak tenhle Kushbrow fixuje určitě víc, jenom musíte trošičku vyladit tu techniku aplikace. Spotřebovaný Precisely My Brow Detailer a je to přesně tak, jak jsem vám říkala už několikrát v recenzích, v objevech a zklamáních. Ta tuška je skvělá, je to doopravdy ta nejtenčí tuška na obočí. Pokud chcete vykreslit jeden jediný tenký chloupek, tohle je ta tuška, se kterou to uděláte. Na druhou stranu nesmíte si vysunout, já už tady nic nemám, takže tím točím zcela zbytečně, nesmíte si vysunout víc než prostě milimetřík té tušky, protože pokud si vysunete víc, tak se vám to zlomí a když se vám tahle tuška zlomí, tak jste přišli o několik dní používání.
Právě proto, že ta tuha je tak strašně tenká, je jí tam málo, pokud byste s tím dokreslovali celý obočí, vydrží vám to opravdu velice krátkou dobu, takže to bude pro někoho, kdo si nemusí to obočí dokreslovat moc, kdo si chce dokreslit 2-3 chloupky na každé straně, pak si myslím, že to je dobrá investice, ale pokud si dokreslujete jenom o trochu víc, tak si myslím, že už se to prostě nevyplatí, že se spíš vyplatí s klasickou tuškou, s Precisely My Brow Pencil, udělat prostě trošičku tlustší jeden chloupek za cenu toho, že vám ta tuška vydrží prostě dvojnásobek času, jestli to dává smysl, jsem ji spotřebovala fakt jako rychle. Jakože krásně maluje, krásně dělá ty jednotlivý chloupky, ale prostě tím, jak je tam toho produktu málo, tak opravdu vydrží velice krátkou dobu, zejména pokud je to váš jediný produkt, kterým budete to obočí vykreslovat. Se trošku učešu, ať zase nekončím úplně rozcuchaná. Proložím pečující kosmetiku, která mi tady ještě zbývá jednou vůní, a to je Maison Francis Kurdžan Baccarat Rouge 540, protože mnoho z vás, když jste viděli moji rozsáhlou, extenzivní sbírku parfému a vůní, tak jste se mě ptali, jak je možný, že nemám Baccarat Rouge 540 od Francise Kurdžana. A já jsem vám na to konto říkala, že v době, kdy já jsem ji zkoušela, což už je podle mě třeba 5-6 let, když jsem ji zkoušela poprvé, tak za prvý jsem asi neměla dost peněz na to si kupovat parfém za 10-12 tisíc. A za druhé, mě nějak extra jako neoslovila tenkrát, ale strašně jste se tomu podivovali, takže já jsem okamžitě začala schánět vzoreček, zachránila mě tchyně, takže úplně ideální, dala mi právě vzorek, ona má teda i normálně klasicky to velký balení, takže já jsem ho teďka jako nosila a testovala. Rozhodně, někdo psal, že to je dup za tu růžovou. Vůni od Sol de Janeiro, Brazilian Crush Cherryo za 68, tak jste mi psali, že to je jako dup, jako... Uveďme věci na pravou míru. Já chápu, proč tam vidíte tu podobnost. Ano, ty vůně opravdu jsou podobný. Ale jako za mě a za můj parfémový nos se to nedá vůbec srovnat. Tohle, a nechci, aby to vyznělo nějak špatně, ale tohle je v porovnání s Francisem jako laciná vůně. To je laciná vůně přebíjejícího pyžma. A já chápu, proč v tom někdo vidí tu podobnost, že někdo říká, že ty vůně voní stejně. Na druhou stranu tam je jako obrovský rozdíl v tom, jak se ta vůně projektuje potom, když ji dáte na tělo. Já tohle nezvládnu nosit, tohle je za mě a není to podle mě jenom to pyžmo, tam je nějaká kombinace, která je jako extrémně vtíravá a ostrá, taková, že si ji jako nemůžete zbavit. Díky tomu teda ta vůně krásně a dlouho drží a věřím tomu, že ji někdo může mít rád, vzhledem k tomu, že je právě podobná Baccarat Rouge 540. Nicméně tohle je prostě sofistikovaný parfém. A když porovnám tyhle dvě vůně, tak to Sol de Janeiro nosit nezvládnu, tohle jsem zvládla nosit úplně v pohodě, byť to voní jakoby podobně. Já doufám, že to dává smysl. Abych se dostala k meritu věci, ta vůně je fakt jako krásná, je zajímavá, ale je pravda, že teď, jak jsem ji měla, mi vlastně došlo, na kolika lidech já ji cítím. A vím, že se to říká o spoustě vůní, že jako jsou často cítit takhle, že tu svoji oblíbenou vůni poznáte někde, když jste na veřejnosti, že ji nosí někdo další. Ale tím, jak já jsem dávno zapomněla, jak vlastně Baccarat Rouge 540 voní, tak jsem si vlastně neuvědomovala, když jsem ji někde cítila. A teď já ji cítím neustále. Rozhodně ji tady nosí nějaká moje místní sousedka z baráku, protože cítím na chodbě několikrát do týdne tuhle vůni. Cítila jsem ji teďka nedávno ve škole, ve školce. Nestává se mi to zas až tak často, že bych cítila nějakou vůni, kterou jako takhle dobře znám, ale tohle je opravdu jako rozpoznatelná a ikonická taková jako staple vůně. Vůbec neříkám, že je špatná, ono tam už teda nic není, bohužel, takže... A já teda ještě nejsem rozhodnutá, jestli potřebuju lahvičku mít doma, ale začala jsem o tom uvažovat, protože čím déle jsem ji nosila, tím víc jsem si vlastně jako říkala, že to je extrémně unikátní vůně. A hlavně je to taková ta vůně jako strašně dobře zapamatovatelná, taková jako výrazná, že prostě děláte ten dojem, když ji na sobě máte. Málo která vůně je takhle jako unikátní a takhle jako celistvá, že budí takhle velký emoce. V tomhle musím říct, že to se Francisi Kurdžánovi velice povedlo a chápu, proč je tahle vůně ikonická. Ale je pravda, že mě právě na tom teďka začal trochu odrazovat ten fakt, že jsem ji cítila několikrát během posledních týdnů a teď mi někdo volá. Tak já to jdu zvednout a pak tohle video snad dotočím. Tak já už jsem zpátky, doběhla jsem 8 pater s taškou, ideální na nabuzení metabolismu.
Mám tady posledních pár produktů. Má nejoblíbenější pasta na zuby na světě je tahle krémová mača od Marvis. Já ji naprosto zbožňuju. Chutná i manželovi, což je skvělý, protože to znamená, že nemusíme mít na umyvadle otevřený dvě různé pasty najednou. Chutná doslova jako krémová mača, jako mača se smetanou a je to chuť, která mi nikdy neleze krkem, protože třeba já mám hrozně ráda i tu s kořicovou. Ale je pravda, že tý s kořicový se velmi rychle nabažím a mám chuť potom na něco jiného. Ale tahle krémová mača, ta je fantastická, senzační. Spotřebovaný body wash od Kylie Skin, vanilla body wash, klasický sprchový gel, který si nemyslím, že něčím až tak vyniká, že bych vám ho jako doporučila. Pokud máte rádi Kylie, pokud máte rádi velice jemně vanilkově vonavé sprchové gely, tak jako proč ne, nebylo s ním nic špatně, ale zároveň je to prostě jenom sprchový gel. To mám jako popravdě trošku radši sprchový pěny Rituals. Manžel s Alexem spotřebovali nějaký produkty na tělo, na vlasy. Tohle je Balmain Sculpting Vox a je to prostě vosk na vlasy. Ono to je teda už úplně prázdný, děti si s tím hrály chvíli, takže to je i vymytý, takže vám neukážu ani trošku, jak vypadá ta konzistence. Ale tohle je nejoblíbenější manželův produkt na úpravu vlasů. Specificky jsem se ho na to ptala, jaký produkt na vlasy, na to nagelování nebo na tu úpravu mu přijde nejlepší a jeho nejoblíbenější produkt je tenhle a Alexův je ta matte paste, ta v tom balení s tou pumpičkou. Manželovi se líbí to balení s tou pumpičkou, ale říkal, že jako když by měl hodnotit to, jak jako jednoduše a dobře se mu upravují vlasy, tak tenhle Sculpting Vox je podle něj nejlepší. Potom spotřebovali kluci naši Hair and Body Wash, což je prostě sprchový gel, který se dá použít jak na vlasy, tak na tělo. Má to pH ideální, že vlastně ani ty vlasy, ani tu pokožku těla neničí, protože klasický sprcháče, který nejsou určený na vlasy, nemají to pH uspůsobený tomu, abyste si s ním ty vlasy myli, což není případ pravděpodobně žádné ženy, ale ty chlapy známe, víme, jak to chodí. Každopádně tady je to pH opravdu uspůsobený tomu, že to umyje ty vlasy, umyje to tu pokožku a zbytečně to nepřesušuje, nevysušuje a ideální dva v jednom produkt na takový to jako rychlý umytí, jak Alexe, tak mého manžela. Manžel má i několik balení ve fitku, kde to používá, za mě taky super a krásný tip na dárek pro chlapa, když mu nechcete kupovat jako obyčejný sprcháč, ale něco hezkýho. Poslední dva produkty, které tady mám spotřebovaný, mám tady tuhle fialovou masku na vlasy Redken, která je fantastická, ona má teďka jiný to balení. Já mám v plánu koupit si to novější balení, doufám, že ta maska zůstala stejná, pokud někdo máte už tu novější, 100% mi napište, já jsem zvědavá, protože tahle maska je úplně jako, je to prostě jedna z nejlepších masek na ty odbarvený blond vlasy. Opravdu dokonale stahuje tu žlutou, ty žlutý tóny z těch vlasů, ale zároveň, i když úplně odhlídnu od toho, že stahuje tu žlutou, tak ta maska, jak je krásně výživná, pečující a ty vlasy mě došla, proto už ty vlasy poslední dobou nemám tak hezký. Ona dokáže i z opravdu jako hodně, hodně suchých a poničených vlasů udělat jako neskutečně jemný, hebký, hladký, příjemný vlasy. Já ji zbožňuju, už jsem vám ji několikrát doporučovala. Doporučuji znova, 100% si teďka budu kupovat tu v tom novém obalu. Doufám, že změnou prošel jenom ten obal, protože jestli cokoliv na téhle masce změnili, tak se budu fakt jako hodně, hodně zlobit. A na závěr tady mám spotřebovaný bytový spray, Concentrated Room Spray od White Barn, což je odnož Bath & Body Works. Tohle je teda parfumace Gingerbread and Marshmallow a já vám řeknu, proč jsou tyhle spreje skvělý a měli byste je chtít mít doma, pokud máte doma nějaký zvířata. Oni jsou totiž jako extrémně intenzivní, jakože extrémně, extrémně intenzivní. Rozhodně to není takový ten jako lehký, příjemný spa hotelový sprej vůbec. Je to opravdu taková ta jako vonavá bomba. A já ji mám ráda proto, že to opravdu jako přebije cokoliv. Jakože fakt to přebije cokoliv. Takže, jak asi víte, máme doma dvě kočky a občas někdo nečekaně přijde a já uklidím kočičí záchůdek a říkám si, tohle asi úplně jako nechci. Zvláštní téma do beauty videa, ale je potřeba vám předat všechny moje tipy a triky. Takže já pro tyhle případy, když přijde kurýr z rohlíku nebo když přijde nečekaná návštěva a já potřebuji, aby to u nás doma hezky vonilo, tak použiju tohle a opravdu je to extrémně intenzivní a opravdu to převoní
cokoliv, že už prostě není cítit nic jiného než tenhle spray. Za mě to není taková ta vůně, kterou já bych používala jako na normální provonění bytu, i když věřím, že to takhle někdo úplně v klidu používat může. Já to mám jako takový ten emergency spray, když je prostě potřeba, aby to u nás doma krásně vonilo, tak používám tohle. Velice často mi chválí, že to u nás doma krásně voní a většinou je to, když jsem použila tohle, protože ono, jak je to hodně intenzivní, tak si toho každý okamžitě všimne. Já už jsem jich měla spoustu, určitě vám tyhle spreje neukazuju poprvé, takže někdo z vás už je ode mě možná zná, ale pokud právě chcete něco, co vás zachrání v jakýkoliv situaci, nebo pokud máte prostě jenom rádi takový ty hodně intenzivní Bath & Body Works vůně a tyhle spreje jste neskoušeli, neznáte, doporučuji, protože já jsem jich měla několik, mnoho parfumací, nejenom tuhle Gingerbread Marshmallow, což je vánoční vůně, měla jsem jich spoustu i jiných, všechny jsou intenzivní, jakože intenzivní. Já sama musím dokoupit nějaký další, protože tohle je poslední, co jsem tady měla. Nedávno jsem spotřebovala nějaký další, ale podle mě jsem vám je zapomněla ukázat, tak teď to napravuju. A to je můj poslední tip, závěrečný tip dnešního videa. Já budu moc ráda, když mi dáte palec nahoru, když mě začnete odebírat, pokud mě ještě neodebíráte, nebo když se mrknete na můj Instagram, třeba vás to tam spolu se mnou bude bavit. Každopádně doufám, že dnešní video bylo rychlý, stručný a že recenze byly užitečné, že se vám třeba nějaké budou hodit a já vám už teď popřeji krásný zbytek dne a budu se na vás velice těšit u dalšího videa. Ahoj!